Co všechno v dnešním díle uvidíte? Zabil. Já jsem to nebyl. Už jde na něj další. Vidím. Ale ti ho spadil? Tohle tam. Hej kámo, dobrý fly hack. Vidím. Ty vole. Hej, počkej, lomeno report. Normal. Fly hack. Ale počkej, já jsem ho zabil. Ja. Tam je má další fly hack, ne, dobrý. Je to spektátor. Jo, a já jsem asi zabil těma sněhovejma koulema. Haha, další zabil. Viděl jsi to? Teď. Co to jedí tady, Michal a It's Awesome. Ahoj. A vítáme vás tady z jednoho ruského serveru a vybrali jsme si tady minihru, nebo spíš tady Awesome si vybral. A co jsi vybral? Skywars. Jo, už jsme si tady malinko zkoušeli si zahrát a jednu hru, no. Jsme vyhráli. No, spíš ty jsi to vyhrál. Agora se jimula nějaká holka snowballem, takže... Vzadu, takže... No, to je jedno. Tak jo, čili asi to nemusíme tady prodlužovat, můžeme si jít zahrát, ne? Jo, tak zkoušu. Jo, čili já si pouštím stopky. Dneska máme, co dneska? Čtvrtek, 9. června, 3 hodiny odpoledne. Tak jo, a můžeme jít teda asi na to. Tak skoč do portálu. OK. Skáču. Jo, skáču. Jo. Jo, taky jsem se připojil už. Jo? Jo, jsi tu. Vidím tě. OK. Akorát zrovna začínáme. To vyhráme. Myslíš? Jo. Když, hej, když tady ta mapa je zrovna taková blbá, ale tak to nevím. Jo, ale vidím tě, já se vedle sebe. Jo, tak když jsme v party, tak budeme vedle sebe pořád. Ale prostě, když použijeme takovou tu taktiku jak předtím, tak to vyhráme. Jo, ale mám tady perlu. Jo, tak můžeš když taky ke mně nebo já jo. Se postavíme, abych si nemusel plancat tu endy perlu. To je tady jenom jedna čestka. Ne, ještě dole. Jo. Máš to? Počkej, rozu. Jo, tady jsou dokonce dvě. Já nemám žádný bloky. Já tady mám akorát nějaký dřevo. Počkej, zrovna bloky. Můžu nakopat dřevo. Sekerka, další perla. Ty, jestli nemáš dvě perly, tak se portni. Mám dvě. A když už jsem tady, tak to vezmu. Mám tu nějaký? Já mám pocit, že tady jsou čtyři. Tyhle, tady je jedna mapa. A na té mapě je 6 struhel, kámo. Jo? Já tu mapu úplně milu. Počkej, já se postavím. Ne, to nejsi ty. Není tak já jdu k tobě, jak počkej. Ale neportuj se. Nebo kde ty seš? Za tebou. Za tebou. Já tě nevidím. Jak teďka koukáš? Napravo. Takhle jak koukáš teďka, jak tam jsem. Tady? No. Jo. Tak můžu? Můžeš. Jsem tu. Já tě nevidím. Ne? Ne. Tak počkej, jak já tady zkusím položit do prostředka bloky, si ho uvidíš, jo? Jo. Hej, máš kalhoty? Díky. Ne, díky. Jestli chceš, tak ti můžu dát jeden diamant. To je dobrý. Bacha, je tam už, jo? Akorát by se mi hodil nějaký lepší meč, protože já mám jenom ironovou sekerku. Já mám diamantovou. To si ne. Já to nějak zvládnu. Jo. Teď se stále dobře seknu ve vzduchu. Jo no. Mám teďko lagy internetu celkem. Hm. Neslyšíš mě blbě? Ne, dobře tě slyším. OK. Evan. Zabijeme Evana? Klidně, jsem tu. A bacha má na nás připravený enchant. Enchantovanou má. Ahoj.
teď se mám zatěl. No, určitě po nás bude střílet. No to už vypadá. Hele, teďka jeden spadnul zrovna. Tam se teďka někdo staví. Škoda, že tě nevidím, no. A tak třeba příští hru tě uvidím. Jo, to snad jo už. Hej, on tě snad nikdo nevidí, ale... Proč myslíš? Protože ty seš... furt tamhle na tom ostrovku. Nebo ty seš u mě. Já jsem tady teďka tady lítám furt za tebou. Vole. Tady teďka třeba jsem na tom skle. Počkej, tak... Já se postavím a jestli když mě sejme, tak... Pak zkus to taky, jestli tě taky vidí. OK. Nevidí teda. Nevím. Hej, máš krumpáč? Jo, železnej. Tak mi odej. Počkej, tak. Měl bych zlomit. Jo. Dík. Vodě, nemáš prostě nějaký jídlo? Hele, mám, na. Bacha. Au. On to neskočil. What? On skočil, ale neskočil to, že propadnul dolů tou dírou. Já jsem se like, protože jsem ho viděl, jak letí, kámo. Bacha, tam na střehu jsou dva. Týmeři, jo. A už si tě všimli, Střílí koule, do prdele. Mě taky trefili. Ty ve, dobrý. Taky mě trefili tou koulí, ale vypadá to, že mi nevidí, tyjo. Oh. Jo, vidí. Sakra. Jenom já tě nevidím prostě. Ahoj. Ej, počkej, já nemám žádný právě. Tak já mám 8, tak jestli si spadnu. Počkej, teď se tady jeden staví, tak počkej. Sejmi ho. Ty vole, já jsem mu dal dva hity asi, ale on nespad z toho mostu. A počkej, on mě možná nevidím, že on teďka... Oh, vidí mě. Jo, trefil tě. Vidím to. Já teda tě... Já tě teda spektátu, ale jako nevidím tě, no. Jo. Fuck, teamers. No, tak mi taky ale jsme. Jste jenom... Počkej, ty už nežiješ? Žiju ještě furt. Jste jenom tři teda. Jo. Teďka tady dva střílejí po sobě. Střílí po mně. Dobrý, hej, ne? Vidíš to, co jsem napsal do chatu? Minecraft. Vidím to. Padnul jsem. Na... Mě se střelil. Tak jdeme další teda. Tak počkej, jak to je? Tak? Tak zase skočil do portálu. OK. A to je ta jedno, v jakým jsme... Hele, já jsem třetí dokonce. Jo? To jsem skončil. A to je ta jedno, jakým jsme lobby. Jo. Ale jeha, ten hral s náma tu minulou hru. Tak, jsem tu. Skočil, jo, dobrý, jsem jo. Jseš tady taky. Ještě 8 vteřin a zase to začne. Je dobrý, že to takhle rychle začíná, že prostě nečekáš. Jo, po 12 sekundách, ale pak ještě v té mapě to trvá 20 sekund, že jo. To jo, že prostě nečekáš, než to vůbec začne. Jo, tak hej, tady je i Crazy Boss, i takový ty speciální Bad Warsy a... Jasně. Pak tady je Bull Battle, ale ten je na prd, protože ty slovíčka jsou v ruštině, takže... Já jsem to zkoušel jednou, měli jsme postavit něco, nevím co, ale já jsem tam postavil dyka. Tak, či já se tady mám? Jo, tady mám železní kalhoty. Taky mám železní kalhoty, a zase železnou sekerku. Jo, to já nemám, jo, hej, to podívat dolů. Tady je mapa, tady je mapa, kde jsou 4 čestky, myslím. Jo, jsou tady nějaký dole. Jo, jsou tu jenom 3 teda. Lopatka, hele, mám luk, ale nemám šípy. Já mám 7 šípů, hele. Jo? Teda... Tak potom ten luk dám. Ale meč tady je. Už mám 15. Oh, co to bylo? Kurňa, tady to týka nějak bouchlo. Ne, co to je? Tyhle. On se tady prostě za mnou nějak spawnul. A já vůbec nevím jak. Tak hej, jsem... a ty to budeš stříhat? Jo, si ne. Uvidím, jak to bude dlouhý. Počkej, já si úplně na tebe vžal, jsem umřel, že jo? O, tak já to jen tak rašnu, rychle. Čekej, kde jsi, já tě vůbec ani nevidím. Teďka tady jeden spadnul. Jsi ty? Ty mě boxuješ? Co? Ty do mě boxuješ? Ne. Teď já jsem umřel. No a jako kolem mě někdo lítal a boxoval do mě. Tak to jsem nebyl.
Jo, já vidím, jak někdo lítá. Tady teče ta voda, teče. Trishman. O, taky tady bouchlo. Tenhle je mrtvej. Ty jo, já tě nevidím. To jsi ty, jo to jsi ty. Aha, už jsi tě našel. Dobrý, jak jsi skočil z toho ostrova, jak se nám teďka zrovna někdo staví. Na ten ostrov. Pojď do vody. Pěkně. MLG. Čekaj. Bacha, nad tebou tam někdo střílí s ruku, jo? Střílí po mě? Ne, po tobě ne, ale byl nad tebou kousek. Beru věci. Teď jsem tě viděl, jak jsi tady kolem mě problikl. Jo? Já to teďka za tebou. Hele, enderperla, super. Máš? Paráda. Stoneovej sword neberu, když mám jenom. Dobrý bugy. Ha, se někdo dobře bugoval teda. Kolik máme? 10 minut? A to číno. Už. Vidím na stopka, 9.46. Bacha, bacha, někdo tam jde za tebe zleva. Jde na mě? No jako je na stejným patře, že? Jo, vidím to no. Čekaj, já stej... Ale na tebou jsou potom věci teďka. Když vylezeš nahoru, jak tam byly věci. Za tebou potom. What? Bacha, bacha. Dva, dva, dva. Mě stupila glokál. Internetově. A i třetí. Jo? Pěkně. Tak jsi taky už třetí? Tak dáme ještě tak dvě, třeba. No. Ještě okay. Asi tak ty dvě. Počkej, jenom někdo píše na Skype. Jo, dobré. Tak. Tak já jdu do toho portálu. Akorát já mám dobrý, že to, že já mám noťas, že jo. Takže já... Jsi připojil? Jo, už jsi tam. Yep. No tady mají kajny, úplně stejný skin jako ty. No, oni tady mají všichni, no. Až budu mít za ten týden, až budu mít tu grafiku a ten... Co? Pro... Jo, tady ta mapa je dobrá. Jo? Tak uvidíme, co nás tady čeká. Vašík, tady nějaký Vašík. Jo? Taky asi Čech. Jo, jako moc z Čechů tady nepotkávám. Ach. Ale, tohle berem, berem. A fire aspect match. Pěkně. Třeba hodit. Jo. A ještě já tady mám taky fire aspect a sharpness 1. Já mám ironovej match a... A fire aspect na wooden swordu. Ještě tady je čestka. Já to mám na kameny. Jo, to je ještě mám dole. Ender perlo, ti můžu dát klidně. Jo? Tak potom počkej. Au! A já mám zase enchant. Je mě někdo zabíjí! Mě to lakuje. Ten Vašík. Jo, on mě zabil. Počkej, on mě zabil rukou. Asi jo, je to vidět. Já nevím, jak tě zabil. Já jsem to nevím. A už jde na něj další. Vidím. Ale ti ho spadil? Tohle tam, hej kámo, dobrý fly hack. Vidím. Ty vole. Hej, počkej, lomeno, report, normal, fly hack. Ale počkej, já jsem ho zabil. Tam je má další fly hack, ne, dobrý. Je to spektátu. Jo, ale já jsem asi zabil těma sněhovejma koulema. Hacha, další zabil. Viděl jsi to? Střelí po tebe, schovej se. Já kam? Postav si bloky. Nemám. Tak běž dolů, jsem na tady ten mostík, jakoby. Ale rychle, rychle, rychle. Dobrý. Teď mám zase lag internetu, nevím proč. Jo? O, jde po mně. Jo, jde po tobě, no. Ale má, ty vole, má ironový vyenchantovaný sword, nevím co má. Já mám fire aspect tady na tom a sharpness, ale je kamenej. By si mohl dát, jestli umíš dobře PvPčko. Ne. Nedám. Žeč? Ne, už ne. Jseš mrtvý? Jo, nějaký ten kaštan. Co na středu. Tak nic no, tak... A zabil jsem se dva, což jsem spokojený. Teď se nezabil ani jednou, mě se to laglo. Jo,
Já jsem dostal dva. Jednoho prutem, jednoho sněhovou koulí. Tak ještě mám jednu mapu a pak to můžeme ukončit. Asi jo. Ale kdy to nahráš nahráš na YouTube? Na YouTube? Možná ještě dneska večer, ale vydám to fakt nevím. To možná ani příští týden, ne? To možná až ten další. To vydáš, jo. No. Ale okay. Když tak až to hraju na YouTube, tak to můžu dát jako neveřejný a poslat ti odkaz a budeš si to moc přehrát. Jo. Když budeš mít odkaz. Můžeš. Ale jako říkám, vydám to až někdy. OK. Asi tak za hodně dlouho. Jdeš tak do portálu ještě. Jo, tak počkej, já si jenom chci, jak tady ta hra skončí. Už jsou poslední dva. OK. Nedáme pak ještě nějakou hru mimo točení. Uvidíme. Uvidím to spíš. O, oh, tak to nakonec vyhrál nějaký ten kaštan. Kaštan Gaming. To. Shred Make. Tak jo. Počkej, tak já zase jdu do toho portálu, jo? Jo. Hej, neslyšíš ty písničky? Ne. OK. Tak skáču. Jsem tam. Takhle mě slyšíš. Potichu hrozně. Jo, a teď na hlas. Dobré, teď je tady dobrý. Jsem tam. OK, vidím tě. A za 3 vteřiny to začíná. Já si tu ve hře. Tady ta mapa je dobrá. Ukraž, škoda, že jsme nechytili tu mapu s těma 6 truhlama. To je fakt hodně libá. Hej, co dělal? To si děláš randu. Co? No co asi? Chce se hnedka portnu. A měl enchantovaný meč železný. Cheater? Jo. Je za tebou, tak bacha. Ty mám, teď se mi to laguje. Na. Kámo, příště dáme volání přes TeamSpeak. OK. Jo. Se spadnou. Šmejde. Doufám, že spadneš. Ne. Taky? Debilní lagy. Já si myslím, že jsme to mohli ukončit. Má to 16 minut teďka. Ty vole, celkem dost. Ukončíme to tady. Tak počkej, já jsem se odpojil. OK, tak já jdu za kilomeno lobe. Jsem zase na 4. Na kterým jsi ty? Počkej, ještě ne, jsem se neodpojil. Aha. Oh, ty jo. Už? Počkej, ještě ne. A tak to ukončí. Tak jo. Abysme čekali z půl hodiny. Dobře. Kdy, jak mi to dá prvnšek ukončíme, děkuji vám za skvětí, doufám, že se vám video líbilo, pokud tohle zapomeňte o hodnotí. Rádi se vaše hodnocení přečteme, já ti tady děkuji, že jsi takhle se mnou chtěl zahrát. Jo. Že... Doufám, že třeba ještě někdy zahrajeme takhle, i do videa, nebo jo, i tak, prostě. To je jasný. Tak a zase někdy, ahoj. Ahoj.